Mám to. Takže, pane trenére, co dneska bylo špatně, že jste nezvítězili? Špatně. Nezvítězili sice, ale myslím, že to byl kvalitní juniorský zápas. Kvalitní zápas 21, protože Brno přijelo, chtělo hrát fotbal, my jsme taky chtěli hrát fotbal, bylo to nahoru dolů, když se šance střílely na obou stranách, my jsme tam udělali při prvním gólu chybu, když špatně brankář vyběhl, což se stane a měli jsme poločas ještě z 2-0, jsme to dotáhli na 2-2, měli jsme na začátku započul jsem šanci, když šel Kuba Rolín sám na brankáře, bohužel nedal a soupeř potom trefil s přímým kopu šibenici, takže zvítězil 3-2 sice, ale jako, myslím, že obě mužstva předvedli dobré výkon.